Druhá únorová neděle patřila ve Velešínském kulturním domě karnevalu. Odpoledne sem mířili děti s rodiči, aby si užili reje masek a zatančili si na tradičním karnevalu pro nejmenší. Předsálí bylo plné příprav a masky tady získávaly konečnou podobu. Já přivedl dneska dvě děti svoje, Verunku a Lukáška. A Verunka půjde za jednorožce, viď? A tam mám synka a ten půjde za pejska. Je to vaše oblíbená kratochvíle vždycky děti vzít na ten karneval? My každý rok jako chodíme takhle na to, že si to užíváme. Jsem malá od malička a klučíky je asi po druhý. A volíte vždycky jinou masku? Každý rok jinou. Dcera jde za nějakou historickou postavu, protože budou krumlovské slavnosti, tak aby jsme to natrénovali. Vzali jsme princeznu, no a masku jsme ani nemuseli vybírat, protože to je sen být princezna každé holčičky. A chodíváte každý rok? Letos jsme tady poprvé. My jsme krumlovský, takže tady jsme letos poprvé. A jak to dorazilo ten věhlas až do Krumlova? Od kamarádky. Jak se ti líbí ty šaty, které máš? Hezký. A na co se tady nejvíc těšíš? Co budeš dělat? Nevím. Tancovat. Bude to velký ples? Už jsi tady viděla nějakého třeba prince taky? Jo. A jakou masku máš na sobě? Za co dneska jdeš? Doktor. A jak jste to s mamkou vybírali? Vymýšleli jste to dlouho? Pomůžeš dneska někomu, kdyby se někomu udělalo špatně? Zachráníš ho? Jo. V sále už na děti čekal kouzelník i s pomocníkem králíkem. Máme připravený z brusu nový program, který vlastně bude zábavný pro děcka, jak pro děcka, tak pro jejich rodiče, protože se vlastně snažíme i zapojit právě ty, jak ty malý, tak ty velký. Každopádně bude to zase takový pelmel kouzel, tancování a různých her, říkanek a naučných písniček, které jsme přidali. To je náš králík, který vlastně učí děti kouzlit, tancovat a různý skopičiny. Hinečku, nezlomit, nezničit, prosím. Tak, jdeme na to, pozor. Hinek s tím takhle udělá. A teďkon se budou dít věci. Tak. Králíku, co jsi to udělal? Kouzlení střídalo malování, tanec i hádanky a děti si dokonce odnášely z pódia hezké ceny. Všichni si přitom mohli prohlédnout, jaké originální i tradiční masky se na tom letošním karnevalu setkaly. Českokrumlovská jízdárna opět po roce přivítala Velešínský jihostroj. Jeho zaměstnanci a příznivci si tady užili 15. února tradiční ples. Pro jihostroj jsem se vyučil, dělal jsem tam x let a teď už ne, momentálně. A kde jste se vzali tady na plese? S kamarádama, kolik let, to už se jezdíme, no, každý je hodně dlouho už. No. Co se vám tady zejména líbí? Ta cesta nahoru teďko nešikovná, od autobusu. Ti, kdo využili dopravu autobusem, totiž museli absolvovat strmou cestu k jízdárně pěšky kvůli nově zavedeným dopravním opatřením ve městě. I přes tento sportovní výkon na začátku večera se všichni těšili. Učená jsem do jihostroje, 4 roky jsem tam pracovala, pak jsem odešla, no a teď jsem 23 let kadeřnicí, ale vracím se sem pořád. Takže plesu jste věrná? Plesu jsme věrný. Po společném přípitku otevřelo slavnostní večer před tančení v rytmu swingu. Předsálí ještě někteří s tancem trochu váhali. Už jste vyvedl partnerku dneska? Ještě ne. Jdete na to? Možná. Každý rok chodíme, protože tenhle ples se nám moc líbí. Takže proto se chodíme každý rok. V sále se ale začalo tančit od prvního kousku oblíbeného Four Dance orchestra a jeho solistů. Začínalo se klasickými valčíky. Úplně všechny pak na parket vylákali osvědčené evergreeny. Jsme z
zde po 26. Myslím si, že je to velmi dobrá akce. Rádi zde vidíme naše spolupracovníky, zaměstnance, přátelé. Snažíme se pro ně udělat dobrou atmosféru, aby se tady dobře cítili a jednou za rok se takzvaně vypnuli od té ekonomiky a průmyslu. To je jeden z hlavních důvodů, proč to děláme. Přestože v kalendáři jsme ještě na začátku roku, někde už hledají pracovníky pro typické letní brigády. Velešínské koupaliště schání například plavčíky. A úkol to není jednoduchý. Provoz koupaliště je podmíněný, aby na každý směně vlastně byl jeden až tři plavčíci. A to znamená, když pak je pěkný počasí a může se stát, že je třeba 10, 15, 20 dní za sebou hezky, tak potřebujeme denně dva až tři plavčíky. A proto aspoň potřebujeme těch 5-6 na sezónu. Například loni se podařilo do týmu plavčíků sehnat jen jednoho nového člověka. Přitom věk v této profesi nerozhoduje. Plavčíkem se může stát plnoletý student nebo senior. Musí být dobrý plavec, musí udělat kurz, který mu zaplatíme, dvoutřídenní, a potom tady může sloužit vlastně v 8-hodinových šichtách. Platíme jim na dohodu o provedení práce 120 Kč čistýho na hodinu, ale přesto máme problém někoho sehnat. Pokud je příznivé léto, míří na velešínské koupaliště lidé ze širokého okolí. Je to, si myslím, velice oblíbený tady v regionu, protože je tady absolutně čistá voda a je to hlavně je to pěkný koupaliště pro děti. Loňský rok se zdál docela teplý, ale bylo to takový průměrný rok. Dohromady vlastně jsme měli otevřeno asi 97 dní. Za těch 97 dní, vlastně 31 dní bylo zavříno kvůli počasí, takže z těch 66 dní bylo 39 dní nad, bylo vlastně návštěvníků nad 100, to znamená, to byly takový ty pěkný dny. Ale když to vemete, že za to léto vlastně je 39 dní pěkných, takže to zase nebylo tolik. Proto jsme měli v loni vlastně asi 11,5 tisíce návštěvníků. V nejlepším roce provozu tady zaznamenali až 16 tisíc lidí, kteří se sem přišli vykoupat. Teď máme vlastně celý areál zazimovaný, tak v měsíci dubnu ho budeme odzimovávat, jak říkám, a voda se vypustí, bazén se vyčistí odbornou firmou a napustí se nová voda z řadu. Návštěvníky bude čekat i zvětšená letní pergola, kde mohou posadit ve stínu a kde se v létě konají koncerty pod širým nebem. Přesně na masopustní úterý se ve Velšíně uskutečnila koleda a průvod masek. Tuhle tradici tady drží základní škola, kde se o masopustu učí především na prvním stupni. Děti si nejdřív užijí maškarního reje ve škole a poté se vydají do města. Koledu s růžičkovými klobouky vždycky utvoří kluci z 9. třídy. Snad to v nich zůstane a něco z toho si třeba budou pamatovat a třeba jednou si řeknou, že tancoval jsem kdysi ve Velešíně kolečko, růžičkovou koledu, tak se zapojím třeba i doma v té obci. Muzikanty mám opravdu zase velice šikovné, stejně jako oni mi přišli středoškoláci, naši odchovanci v Důlebských krojích, mám z toho velikou radost, že se sem vrací. Koledníci zamíří nejprve do mateřské školy. My celý týden se na to připravujeme, v každé třídě mají své témata k tomu, zpíváme masopustní písničky, máme dokonce i tady naší budově ty masky, jako byla klibna a žit a tak dále, takže to děti jako vnímají dobře. Minulý týden jsme měli karneval, takže to vlastně pokračuje a vlastně naše mateřská škola s tím začala, s tím průvodem. Když si ještě moje kolegyně s bývalou paní kolegyní, která je teď v důchodu, již tak ty začaly chodit po městě a pak to převzala vlastně základní škola. Teď už leta chodí základní škola, která nás tady vždycky navštíví. Líbí se to dětem? Líbí se to moc a oni hlavně tady mají kamarády ze školy, kteří odešli třeba v první, druhý třídách, takže se ještě pamatuju, takže jsou rádi, že je vidí. Průvod pak vede koleda k radnici, kde už čekají netrpělivě. Diváci. Máte tam někoho? Syna, 9. třídě, takže budou teď tady tančit a nosit koblížky. Chodila jste se dívat vždycky každý rok? Každý rok tady stojím, koukám. I ze školky, když chodívali jako maličky. A co říkáte tomu, že ta školka tady drží právě tuhleto tradici? Já jsem ze vsi.
takže to jsem ráda, že se to tady jako udržuje a je to fajn. Byli jsme letos v Lačenicích, ve Stráškovicích, ve Střížově, v Mojném i v Kamenném Újezdě. No tak to jste znalkyně, to máte za sebou snad nejvíc masopustů. Letos jich mám teda opravdu dost, akorát jsem nestihla ten Dodlebský. No, já jsem z jižních Čech jako dál, jde tady, tam se dělá masopust úplně jiný. To je něco jako ten Milevský, něco podobného, ale to je tam Soběslavsko a tam chodívali i na samoty celá ta parta a večer všichni šli do hospody. Celá ves. Jo, a co dostali, tak rozdali potom jako po těch stolech, víte, a tak. Velešínští školáci i letos dostali před radnicí povolení koledovat ve městě. Zaslouží si to nejen za letošní provedení koledy, ale za dlouholeté udržování masopustní tradice. Jsem rád, že ve Velešíně se ho účastní hlavně mladí lidé a zapojuje se do něj základní škola a samozřejmě to občerstvení. To není zahození vůbec. Takže masopustní kobliha je nejvíc? Tak tomu patří. Velešínské muzeum provede návštěvníky dějinami města od nejstarších dob až po druhou světovou válku. Své místo tady má i koně z Přeška. Velešín byl totiž důležitou stanicí na této dráze. Letos bychom chtěli rozšířit jako expozici muzejní o nějaké panely a předměty ke koně z Přešce, protože tu máme vlastně jenom tenhle ten model a takové obecní psaní o dopravě ve Velešíně a v okolí. A myslím, že ta koně z Přeška si zaslouží větší záběr, takže tady máme ještě takový malý prostor, kam bychom přestěhovali ten model a k tomu připojili nějaké psaní, nějaké obrázky, nějaké trojrozměrné věci. A chci tím navázat na to, že pan Černý na Holkově má teď projekt a chce trošku zprůchodnit ten zářez, co je k trati železniční a udělat tam takovou naučnou stezku. Zájemci o koně z Přešku by se pak mohli vydat na výlet na toto místo právě z muzea. Ještě předtím se ale určitě mohou zastavit u modelu města nebo Velešínského hradu. Muzeum ve Velešíně se návštěvníkům otevírá v hlavní turistické sezóně.